Krásný den, drazí přátelé. Já tady zase dávám u papíru, abych trošku netradičně namalovala nebo načrtla spíše situaci tak, aby se dostala do povědomí. A proč se nemá odsuzovat nebo proč není správné hodnotit. Protože takový ten jeden z velkých nebo větších nešvarů, který panuje ve společnosti je, se neustále porovnávat, hodnotit, posuzovat, odsuzovat. A já jsem přesvědčena o tom, že je to klíčem k trvalému štěstí, když se to nedělá. A ukážu vám proč, když si takto načrtneme naši planetu a uvědomíme si, kdo a co všechno na té planetě žije. Každá národnost, bavíme-li se o lidech, má nějaké své vlastní mravní, morální zásady, nebo je vůbec nemá a jsou ve spojení s Bohem a žijou je přirozeně. A nebo jsou zde kultury, které se od jakékoliv víry, a nemyslím té náboženské, odtrhly, protože dospěli k tomu, že ta víra není pravda a nepřináší to naplnění, to štěstí. Že to naplnění a štěstí je právě v té materii a v racionalitě, čistě v rozumu, ve faktech. A všechno, co se nedá vysvětlit, všechno, na co nejsou důkazy nebo co je neověřené, považují za bláznoství. Máme různé typy toho, jak lidé vnímají život, jak vnímají svoji cestu, jak vnímají to své putování tady. A představte si, že se setkáváte s člověkem, který je laskavý, který je čistý, má otevřené srdce a rozsévá tu bezpodmínečnou lásku kolem sebe. Nesoudí vás a je vám nakloněn, chápe vás, rozumí vám, přináší vám tu úlevu a pochopení, porozumění. Takoví lidé jsou. A jsou to lidé, kteří nezávidí, kteří jsou přejícní, kteří jsou i obětaví a přinášejí to pochopení a porozumění. Pak si vemte lidi, kteří si prošli něčím těžkým a dokázali odpustit, nesou si tu svoji zkušenost sebou dál a díky té zkušenosti jsou schopni a ochotní pomáhat druhým. Poučili se ze svých chyb, ze svých ještě nevyzrálých postojů a teď fungují jako pomocníci, jako dobrovolníci a přinášejí také to porozumění a vysvětlení a možnost obrácení vašeho života. Vezměme si další skupinku lidí, kteří jsou odvážní, nebojácní, sebevědomí. Umí se sebe zastat. Ví, že to nejdůležitější je mít sebe na prvním místě a vystupují velmi sebevědomě. Pro někoho to může být třeba i arrogantně. A dokáží jasně si vymezit hranice a říct si, co se jim líbí a nelíbí. Další skupinka lidí jsou pohodáři, usměvaví, se smyslem pro humor. Vše dokáží obrátit v radost, srandu, dokáží odlehčit. Jsou takovými sluníčky a pomocníky a smíšky. A dokáží vždy povznést náladu a všichni je chtějí ve svých týmech nebo skupinkách, protože to s něma baví. Další skupinkou jsou léčitelé. Lidé, kteří rozumějí bylinkám, rozumějí přírodě, rozumějí psychice a jejím vlivům na lidské tělo, jsou pomocníky, jsou propojeni s přírodou, jsou léčitelé, šamani a přispívají zde svými znalostmi, vědomostmi i zkušenostmi. Další lidé které si označíme slzou, jsou oběti. Lidé, kteří mají pocit, že všechno, co se jim děje, tak za to může život, někdo jiný, ten druhý. Že ať udělají, co udělají, tak je to špatně, nedobře, neohodnoceno, že to není viděno, že všechno, co udělají, je viděno jako slabé, nedobré. Ano, i takové lidi kolem sebe máme. Lidi, kteří se litují, kteří mají pocit prohry. Pak zde máme lidi s vytříbřenou intuicí, lidi, kteří dají na to, kam je vede jejich duše. Dokáží vnímat, číst, předvídat a my si k něm chodíme pro pomoc. Také jsou to lidé, kteří nás učí tomu žít. Nejenom rozumem, jako lidé, které si nakreslíme teď, který přemýšlí především mozkem. Jsou to intelektuálové a lidé, kteří jsou založení především na racionalitě a vidí svět ekonomicky, politicky. A toto je pro ně něco neuchopitelného, něco, co nedokáží pochopit, protože tomu sami nerozumí. A tak se někdy mají potřebu vymezovat proti lidem, kteří to mají jinak. Další lidé můžeme nazvat jako agresoři, jako ti, kteří neustále mají s někým problém, nic jim není dost dobré. Připadají si, že jen oni mají svou pravdu, že ta jejich pravda je jediná, ta správná. Mají pocit, že snědli všechnu moudrost světa a nebojí se jít i pro ránu daleko. Jsou připraveni vždy bojovat za sebe, za svou pravdu. Dotýká se jich všechno a potřebují být neustále obdivováni, respektováni, protože jejich sebevědomí a láska k sobě je velmi nízká. Další lidé jsou duchovně hledající nebo probuzení, kteří možná byli kdysi takovými nebo takovými. Pardon. Ale ví, že jim to nic štěstí nepřineslo a že třeba od sebe odlákávali hodně lidí. Sami sobě začali být protivní a začali se dát na cestu sebepoznání, hledání toho, kým skutečně jsou a objevování toho, že mohou změnit to, co se jim na sobě nelíbí, že nemusí to žít, už nejsou tedy oběti. Uvědomují si, že mohou být těmi, kteří si mění ten svůj život tak, aby byli šťastní a ne na úkor druhých. Je to cesta hledajících, je to cesta sebepoznání, hledání a znovu napojení na život, na Boha a na vyšší aspekt, než jsme my. A poslední skupinku si můžeme například nazvat skeptici nebo cynici, lidé, kteří absolutně nevěří, ztratili jakoukoliv naději na lepší zítřky. Třeba vždycky se rozhodli začít, ale bylo jim ukázáno, že nebo dostali ten klacek pod nohy, že nemají možnost jít dál. A tak se ujistili v tom, co předem tušili, že nemá cenu věřit, nemá cenu mít naději, že svět je nedobrý, že je plný zlých, zákeřných, falešných lidí a tudíž se chovají lhostejně, odsuzují, posmívají se, mají posměšné poznámky a nevidí to světlo na konci tunelu. Tady jsem předvedla jenom opravdu malinké rozlišení, rozdělení toho, jací lidé mohou být podle toho, co v nich převládá. A ukázali jsme si, že je velká a široká paleta různých povahových rysů a emocí, které převládají, ovládají a tvoří člověka a toho, jak vystupuje. Také je dobré si k tomu říci, že každý z těch lidí měl nějaký osud, narodil se do nějaké rodiny, která ho nějak formovala, která k němu nějak přistupovala a to formovalo to, jestli se má rád, anebo zatvrdnul a nevěří právě v lásku. A teď vám chci říci, že všechno, v každé té oblasti, kterou jsem popisovala, a že jich může být 200krát násobně více, jste se mohli najít. V každé té oblasti jste se mohli nějakou částí, nějakým popisem, nějakým slovem jedním sami nacítit a souznít s tím, aha, tak tohle tam mám, tohle tam jsem měl nebo nemám. A tak, jako jsem vám popsala, jací existují lidé na celé planetě, je možno vyjmout jednoho člověka a říct si, že i on je složen z takové malé velké planety sobě. A záleží na tom, jak moc je vědomý a znalý sám sebe, aby věděl, co je dobré vyživovat a co naopak je třeba v sobě pozastavit, říct dost. To není správně živit. Vědět, že to mám, ale nenechat se tím ovládnout, abych jim plně byl. A ostatní lidé kolem nás nám pouze reflektují a ukazují, jakou tu vlastnost máme a jak zpracovanou. To znamená, že přistoupí-li k nám člověk sluníčkový, vysmátý, radostný a nám to dělá hezky, znamená to, že sami tuto vlastnost v sobě máme probuzenou a nebo se chystá k její probuzení. Zvláště pokud to obdivujeme, říká nám to, že my to v sobě také máme. A je možné to probudit nebo to žít, proto si potom notujeme, a je nám spolu příjemně. Nebo to obdivujeme a je nám v okolí toho člověka také příjemně. Přistoupí-li k nám ale třeba cynik a je nám to protivné nepříjemné. Znamená to, že my toho cynika v sobě máme, ale potlačeného, schovaného v krabici a potlačeného. Já to žít nechci, já takový nejsem. Pokud by ten cynik v nás byl přijat, tak ho vidíme a toho člověka dokážeme tedy pochopit. A tím vzniká energie přijetí mezi námi a i tomu člověku díky tomu můžeme pomoci, aby to rozpustilo tu jeho krustu kolem srdíčka, ten jeho cynismus. Tak, jedině tak, můžeme opravdu pomoci člověku. Ne tím, že mu budeme říkat, ty jsi takový a takový, to mě štve, protože tím ho ještě více necháváme v tom jeho postoji a utvrzujeme, že ten jeho postoj je správný. Ale jakmile tam vložíme energii přijetí, která ale pozor, musí opravdu pramenit z toho pochopení v nás, tak tím rozpouštíme a můžeme mu skutečně pomoci. To je ta správná pomoc. Nemáme si na to hrát. To znamená, pokud máme svého cynika zavřeného, je nám to nepříjemné, ale víme, že máme dávat energii přijetí a přitom to přijaté nemáme, tak to je ta nevyžádaná pomoc, která by se opět zrcadlila zpět, že ten cynik by vám byl, vy byste jemu byli protivní, takže by vám dělal ještě více zrcadlo toho jeho cynismu. A takto vlastně přistupujeme a můžeme se sami učit a poznávat a pracovat na sobě, když k nám přistoupí člověk, který je duchovně vyzrálý, tak nás to může buď provokovat, protože sami třeba si hrajeme na nějakou duchovní vyzrálost, anebo budeme cítit souznění a dokonce třeba i pocit pokory, že se můžeme sami od toho člověka učit. Že přirozeně v té jeho blízkosti se staneme vděční, pokorní a s respektem k němu přistupující. A opět, volíme si to na základě, jak my to v sobě máme zpracováno. Hodně často se stává lidem, kteří jsou intelektuálně založení, nebo jsou to čiří realisté, kteří používají fakta, že je provokují právě duchovní vyzrálci, protože oni tam mají v tu chvíli vytěsněnou tu duchovnost. Brání se tomu slovu duchovno, je to pro ně třeba i až skoro odporné vůbec vyslovit slovo Bůh, protože sami třeba prožili něco, co bylo traumatizující, a nebo protože víme, že tu nejsme jenom v tomto životě, sami byli těmi, kteří to duchovno měli v minulém životě překrouceno a používali pojem Bůh nesprávně. A proto se teď rodí do těl, aby našli tu správnou rovinu toho duchovního myšlení a pochopení a většinou jsou nejprve těmi odpůrci vůbec mimo racionality. Takže proto se odsuzovat nemá, protože všechny tyto aspekty my máme v sobě a buď je máme v sobě přijaté, vytěsněné, nebo je v sobě máme o tom, že je máme ve vědomí, ale nemusíme je žít, ale máme o nich vědět, a nebo je máme nepřijaté, nespracované a tím se nám vlastně burcují na povrch právě díky tomu, že potkáváme lidi, kteří nám je budou zrcadlit, tyto nepřijaté vlastnosti. Mohli byste mi teď říci, ale co lidé, kteří jsou skutečně zlí, kteří jsou skutečně krutí, jako tomu bylo ve druhé světové válce, a nebo dále je i na téhle planetě, v této současnosti, na jiných kontinentech. Ano, i to největší zlo je mezi námi. A když si dáme ruku na srdce, tak každý tam něco toho zlého můžeme mít. Může přijít nějaká nenávist nebo pocit pomstychtivosti. Je to přirozené. Je třeba si to uvědomit, přijmout a odpustit si. A říct si, já jsem také jenom člověk. A právě tato částečka, kterou každý v sobě má, ať už v malé míře, nebo ji má prosvětlenou a už není pro něho nebezpečná, protože už o ní ví a ví, že je to přirozená součást, tak zároveň je tato částečka opět reflektována v nějaké části i kontinentu, kde takto lidé skutečně mohou žít, protože ji mají naplno projevenou, protože k tomu byli od mládí, ale i z minulých životů vedeni a žijí ji naplno. Ale i to je třeba přijmout a přiznat a pochopit a vidět to pravdivě. Neutíkat před tím, nezavírat před tím oči, protože i to je pro nás nějakou zprávou o nás. A cesta k tomu je, k tomu štěstí, myslím, je ponořit se do vděčnosti. To je ta cesta, jak všechno zvládnout a jak pročistit i ty nepříjemné stinné stránky v nás. Takže, milí přátelé, posluchači, doufám, že jsem byla srozumitelná. Toto jsem měla potřebu sdělit. Budu vděčná za jakékoliv komentáře a případné doplnění. Budu ráda. Mějte se moc hezky na svých cestách. A zase někdy u podobného nebo zcela jiného videa, na viděnou, naslyšenou.